Guten Tag, moje meno je Horst Wurst a vítam vás pri našej relácii Telešity. Tak, ja som si pozval svojho kolegu Honza Klátila. Honzo, čo tu dneska pre mňa máš? Moc ti děkuji, Horste. Dneska pro tebe mám něco naprosto úžasného. Dneska pro tebe mám Eyebrow Plus. Eyebrow Plus? Tak to som ešte v živote nepočul. A čo to je? Horste, dovedeš si vůbec představit, jaký těžký je život bez obočí? Nedovedeš. Proto já ti to teď předvedu. Dámy a pánové, přivítejte mou šarmantní asistentku Jolanu. Tak, Jolanko, namíchni se na mě, zamrať se na mě. Vidíte, vůbec mě to nebere. Priznám sa, že vôbec si neviem predstaviť takýto život bez toho obočia. Představ si naprosto jednoduchý životní situace. Nic se ti nedaří. Naprosto nic. Chceš překvapit svou přítelkyni? Žádná reakce. Nedaří se ti umýt nádobí. Nebo si připálit cigaretu, Horste. Nerozumí ti, když jsi naštvanej. Žádná reakce. Koukáš se na smutný film? Nedokážeš to procítit. Tak tomu je teď konec. A Horste, já mám pro tebe řešení. Představuji vám Eyebrow Plus, přátelé. Instantní obočí. Tohle je instantní obočí Eyebrow Plus. Vyřeší všechny vaše problémy. Honzo, tak toto je naozaj úžasný produkt. Ale ty mi hovoríš, že ak použijem toto instantné obočie, tak môj život sa zmení? No ovšem, Horste, jenom Eyebrow Plus ti pomůže v každé tvoje životní situaci. Najednou bude každý rozumět tomu, co jim říkáš. Děkuji naší šarmantní asistence Jolance. Jolanko, může žít, uvidíme se v backstage. No tak ale ten Eyebrow Plus, Honza, je naozaj úžasný produkt a môžem ho každému odporučiť. Opravdu každému, Horste. A nejenom ti, co nemáte obočí. Kašlete na své obočí. Z Eyebrow Plus nemáte jedno, ne dvě, ne 3, ale rovnou 4 obočí. A ako to myslíš, že 4 obočia? Protože jestli zavoláte do půl hodiny, dostanete kromě Eyebrow Plus překvapené obočí, naštvané obočí, smutné obočí a Eyebrow Mini. A protože vás máme rádi, dostanete ještě speciální 5. obočí OneBrow Plus. OneBrow Plus, já vám o něm něco řeknu. Je to náš první, nejstarší model, který proslavili tak známí lidé, jako byl Leonid Brežněv. Tak neváhajte a kupujte tento úžasný produkt a využijte túto akciu na Eyebrow Plus. To já tobě děkuji, Horste, za bezvadní příležitost představit Eyebrow Plus. Naprosto bezvadné řešení pro vás, přátelé. Máme hodně ptáků.